Procestovala téměř 4 miliardy kilometrů. Doručila sondu na povrch toxického měsíce. Strávila 20 pozemských let ve vesmíru. A fungovala o 9 let déle, než se původně plánovalo. Objevila proudící kapaliny tam, kde je nikdo neočekával. Fantasmagorické struktury na planetárních ledových prstencích. Zvláštně dýchající magnetosféru. A možný výskyt života na maličkém světě s překvapivou atmosférou. Nyní při smělé spirálové dráze vletí vesmírné plavidlo Cassini do srdce Saturnu. Při rychlosti větší jak 124 000 km za hodinu. Vysílá data přímo na Zemi, než ji spalující žár roztrhá na kusy. Saturnovo tajemství, epická výprava Cassini. Three, two, one, and liftoff of the Cassini spacecraft on a billion-mile trek to Saturn. Večer 15. října roku 1997 opouští silná raketa Titan IVB startovací komplex 40 v Kennedyho vesmírném středisku. Produkt dvou dekád intenzivní spolupráce mezi NASA a Evropskou kosmickou agenturou. Zejména italskou kosmickou agenturou. Na Zemi proti tomu někteří protestovali. Obávají se, že kdyby start selhal, nukleární elektrický generátor Cassini rozptýlí radioaktivní plutonium. Jak klouže směrem ven při téměř sedmiletém průletu k Saturnu, organizují vědci svá pátrání na základě zjištění předešlých sond. Jejich otázky do sebe zapadají jako gigantické planetární soustředěné prstence. Má Saturn pevný povrch? Nebo se jeho mraky zhušťují do extrémní hustoty, vytvářející snad exotické formy hmoty jako kovový vodík? Je tam skalnaté jádro? Proč prstence tak září? Jak jsou staré? Co se děje pod hustými oranžovými mraky Titanu, největším měsíci Saturnu? A co mají společného Saturnovy měsíce a prstence? Co nám tato obrovská planeta poví o vývoji sluneční soustavy? A o životě? Hodiny Cassini, rušná země. Ve vzdálenosti téměř 1,5 miliardy kilometrů od Slunce trvá Saturnova oběžná dráha 29,5 pozemských let.
během posledního Saturnova roku přibylo na Zemi asi 2,5 miliardy lidí. Průměrná délka života vzrostla ze 64 na téměř 72 let. Prudce se rozšířil internet. Nyní má téměř 4 miliardy uživatelů. Nyní je polovina světové populace online. Za života kasiny zaplavily náš svět nové způsoby komunikace, spojení, práce, způsobu života a stýkání se. Saturn je římské jméno pro Kronose, řeckého boha času, který v záchvatu žárlivosti snědl své děti. V mýtu, stejně jako v neustále se měnícím vesmíru, je čas žroutem všech věcí. Let Cassini. Aby dostihla Saturn, plánovači mise vyslali sondu Cassini na sérii těsných průletů, kdy se pokaždé svezla na gravitaci planety, aby se po cestě zrychlila. Pioneer 11 proletěl kolem Saturnu v roce 1979. Voyager 1 v roce 1980. A Voyager 2 v roce 1981. Cassini se stane prvním plavidlem, které bude obíhat Saturn. 30. června 2004 je zachycena gravitací Saturnu. Prvotní misí Cassini byly 4 roky, ale bude správně fungovat mnohem déle. Její zadání bude dvakrát prodlouženo. Dodatečné 2 roky mise Equinox a 7 let mise Solstice. Přesto celý průzkum Cassini bude trvat méně jak půl saturnského roku. Od pozdní zimy k časnému létu. Systém Saturnu se nachází 9,5 astronomických jednotek od Slunce. To je téměř 10krát dále než u Země. Celý impozantní mechanismus stále zrychluje od 34,821 tisícin kilometrů za hodinu. Více jak 10krát rychleji než kulka vystřelená ze zbraně. Planeta se otáčí rychle. Kolem své osy se otočí každých 10 hodin a 39 minut. Takže zatímco rok na Saturnu trvá jen 11 000 pozemských dní, je to asi 24 500 saturnských dní. Jelikož je většinou tvořen vodíkem a héliem, má Saturn ze všech planet nejmenší hustotu. Často se říká, když byste našli dostatečně velkou vanu, Saturn by plaval. Není to příliš přesné, ale jeho hustota je nižší než hustota kapalné vody v jakémkoliv pozemském oceánu. A je velký. Do objemu Saturnu by se vešlo 764 zemí. Mise se oficiálně nazývá Cassini-Huygens, čímž vzdává čest dvěma významným vědcům 17. století. Francouzsko-italskému Giovanni Domenico Cassinimu, také známému jako Jean-Dominique Cassini, a holandskému Christianovi Huygensovi. Byli klíčovými hráči vědecké revoluce, během svých životů spolu spolupracovali a soupeřili. Přitom přetvořili astrologii na astrofyziku. Jakožto ředitel pařížské observatoře, Cassini stavěl a vylepšoval čočkové dalekohledy s dlouhými troubami.
Ale Huygens objevil způsob, jak odstranit těžkopádnost, když vynalezl takzvaný Huygensův okulár a jeho lépe navržený okulár. V roce 1665 Cassini spolu objevil Jupiterovu velkou rudou skvrnu a využil ji ke změření trvání rotace této velké planety. Huygens s využitím Galileových nápadů vynalezl kyvadlové hodiny a vyvinul pružinové hodinky. Oboje stěžejní vynálezy pro studium časoprostoru. Cassini publikoval mapy kreseb povrchu Marsu, i když Huygens je ve skutečnosti spatřil první. A Huygens pevně stanovil délku marťanského dne na 24,5 hodiny, jen 7 minut těsně pod správným údajem, který používáme dnes. Získáním paralaxových pozorování Marsu byl Cassini jako první schopen určit velikost naší sluneční soustavy. Cassini použil Galileho metodu měření času pozorováním zatmění Jupiterových měsíců k vyložení zeměpisných délek Země. Při usilování o perfektní uspořádání optických čoček vyvinul Huygens vlnovou teorii světla, čímž nastavil etapu dnešní kvantové mechaniky. Cassini vysvětlil takzvané zvířetníkové světlo, pozorované astronomy jako odraz slunečního světla od prachu v rovině sluneční soustavy. Na sklonku svého života Huygens stanovil, že kapalná voda bude klíčovým faktorem při hledání mimozemského života, což je cílem hledání vesmírného plavidla Cassini a její sondy Huygens. Vládkyně měsíců. Saturn známe jako planetu v prstenci od roku 1655, kdy Christian Huygens vysvětlil, co Galileo spatřil o 45 let dříve. Ale když byste stáli na většině Saturnových měsíců, ve skutečnosti byste ty prstence zahlédli stěží. Protože většina měsíců obíhá v rovině prstenců a spatřit je můžete jen z jiného úhlu. Zprava vidíte malinkého Prometea, jak s průměrem pouhých 86 kilometrů míjí v pozadí velký Tetis o průměru 1,62 tisícin kilometrů. Malá Pandora prolétá zleva doprava. Tady Mimas o střední velikosti pluje rychlostí 14 km za vteřinu před větší Réou s rychlostí 8 km za vteřinu. Když Cassini odstartovala, vědělo se, že okolo Saturnu obíhá 18 měsíců. Dalších 13 bylo předpokládaných. Ke konci mise Cassini jich astronomové potvrdí 53 a dalších 9 podmíněně. Jen jeden z nich je obrovský. Titan. Christian Huygens byl prvním, kdo roku 1655 Titan pozoroval. Giovanni Domenico Cassini rozpoznal Iapetus v roce 1671, Réu roku 1684 a Tetis v roce 1684. Oblohu pozorující sourozenci William a Caroline Herschelovi objevili Mimas a Enceladus v roce 1789.
Roku 1848 byl zpozorován Hyperion týmem otce a syna Williama a George Bondových ve Spojených státech a Williamem Laslem ve Spojeném království. Phoebe byl prvním měsícem objeveným díky fotografii americkým astronomem Williamem Henry Pickeringem roku 1898. Některé ze Saturnových měsíců jsou pravděpodobně zachycenými objekty, obzvláště ty na retrográdních orbitách jako Phoebe. Obíhají obráceně, opačným směrem, než je rotace planety. Každý ze Saturnových měsíců je unikátním šperkem v grandiozním a spletitém náhrdelníku planet. Jak je vlhký Enceladus? Před Cassini se nikdo nedomníval, že by byl Enceladus něco jiného než mrtvá koule skal a ledu. Ale vědecké pátrání vedlo k pozoruhodnému objevu. Enceladus má 500 kilometrů v průměru. Téměř by se vešel mezi Los Angeles a San Francisco. První dobrý záběr zblízka, pořízený Voyagerem 2 v roce 1981, ukázal, že globus je pozoruhodně jasný a bez kráterů. Ve skutečnosti je Enceladus tím nejbělejším tělesem ve sluneční soustavě. Cassini, první průlet Enceladus. První náznaky mnohem složitějšího příběhu přišly z Cassini na magnetometru. Magnetická signatura měsíce vypadá mnohem více jako od komety. Okolo jižního pólu Encelada jsou ohnuté siločáry. Druhý průlet. Těsnější průlet ukázal, že povrch jižní polární oblasti byl nedávno přetvořen. Infračervený spektrometr Cassini ukazuje, že ta oblast je o 100 stupňů teplejší než zbytek měsíce. A že teplotní stopy jsou spojeny se čtyřmi hlavními, tygřími pruhy, objevujícími se přes jižní terén měsíce. Ukázalo se, že to jsou trhliny, pukliny v ledovém povrchu. Každá asi 150 kilometrů dlouhá a asi 1 kilometr široká. Vědci je pojmenovali Alexandria, Kairo, Bagdád a Damašek. Z každé vystřelují do vesmíru vodní páry a vodní led. Cassini nakonec objeví více jak 100 těchto gejzírů. Plánovači mise připravili více průletů a v říjnu roku 2015 ji navedli na jižní pól Encelada v rozmezí 50 kilometrů a přímo skrz výtrysky, kde dali přístrojům možnost je ochutnat a ucítit. Většinou to je vodní led. Je tam také trochu amoniaku, metanu a oxidu uhličitého. Klíčové sloučeniny spojované se životem. A plynný vodík, který by mikroby, pokud tam nějaké jsou, mohly využívat jako zdroj energie. Některé z částic jsou slané, jako zmrzlá mořská vodní tříšť, ochucené sodíkem a draslíkem. Vědecký tým si představuje, že pod ledovou krustou leží obrovský podpovrchový oceán. Jak cáká kolem, oxid uhličitý jej probublává jako lahvovanou sodovku. Když si najde cestu k nižšímu tlaku, skrz pukliny tygřích pruhů,
Stříká do vesmíru jako šampaňské, když práskne špunt. Většina z těchto slanivodních částí dopadne zpět na povrch jako sníh, přičemž zdobí a opravuje povrch Enceláda. Ale některé uniknou z Exceládovy nízké gravitace. Takže Enceladus si veze mlhavý prstenec své vlastní výroby. Pokud by měsíc zastavil své vodní gejzíry, tento prstenec E by se během několika set let rozptýlil. Sledování a modelování ledových cancourů, vytvořených vzájemně reagujícími tryskajícími gejzíry, dovoluje vědcům spočítat, kolik masy pumpuje Enceladus do Saturnových prstenců. Enceladus obíhá v rezonanci s měsícem Dione. Předpokládá se, že jejich tanec zahřívá jejich skalnatá jádra. Je pravděpodobné, že Dione má také podpovrchový oceán. Creusa, velký kráter Dione, maluje zářivé paprsky při nejmenším 500 kilometrů po povrchu měsíce, čímž poskytuje výzkumníkům značku geologického času. Krátery mladší než Creusa ty paprsky ruší. Starší jsou jejich základem. Voda je stahována dolů do horkého jádra těchto měsíců a znovu se vynořuje skrz mořské dno jako pára. Tohle víme, protože Cassini detekovala maličké křemičitanové částečky, které se mohou utvořit jen ve vroucí vodě. V pozemských oceánech jsou hydrotermální průduchy, nazývané černé výhony a bílé výhony, oázami života. Vířící horká voda poskytuje energii a vysílá částečky živin vířících okolo. Odehrává se to samé pod krustami z ledových jehliček pod Saturnovými měsíci ze sněhových koulí? Tomuto zjištění budou muset příští mise hledat aminokyseliny, mastné kyseliny, uhlíkové molekuly s dlouhými řetězci a možná mikroorganismy vezoucí se na ledových krystalech vystřelených hluboko z podpovrchových oceánových hloubek. Mnoho astrobiologů je Titanem fascinováno, protože je velice studený. Asi minus 180 stupňů Celsia. Přesto je mokrý. Pokud něco žije na povrchu nebo uvnitř Titanu, téměř jistě se to nepodobá životu na Zemi. Titan má přibližně stejný průměr a hmotnost jako planeta Merkur. A přitažlivost na povrchu Titanu je téměř stejná, jakou má pozemský měsíc. Ale na rozdíl od Merkuru nebo Měsíce má Titan hustou atmosféru, dokonce hustší než je pozemská. A vědci zatím nevědí proč. Je to druhý největší měsíc ve sluneční soustavě. Při 5150-kilometrovém průměru je jen Jupiterův Ganymedes širší. Titan je o tolik větší než zbytek Saturnových měsíců, že mohl být sformován srážkou několika svých sourozenců. Do konce své mise proletí Cassini okolo Titanu 127krát. Každý průlet dodá plavidlu gravitační zrychlení odpovídající téměř 1000 kilogramů paliva navíc.
Když dva Voyagery proletěly okolo v roce 1980 a 1981, spatřili pouze tento oranžový, smogem zahalený svět. Američtí a evropští vědci byli tak fascinováni, že začali připravovat to, co se stalo misí Cassini-Huygens. O 23 let později vydává mezinárodní tým příkaz k uvolnění sondy Huygens k přistání na Titanu. Odhalený Titan. ...14. ledna 2005. Sonda Huygens, postavená v Evropě, se svým tepelným štítem noří do atmosféry Titanu. Uvolňuje padák a snáší se dolů atmosférou obtěžkána dusíkem více jak 2,5 hodiny. Její kamera odhaluje prapodivnou krajinu. Huygens měkce přistává v břečce na břehu zmrzlého metanu u břehu uhlovodíkového jezera. Huygens pokračuje ve vysílání dat, další 30 minut po přistání posílá snímky obvyklých oblázků, pravděpodobně tvořených tvrdým zmrzlým vodním ledem. Lidstvo zanechalo svůj otisk na dalším světě. Proudící kapalinou na Titanu je metan, který tam funguje jako voda na Zemi. V rozsahu teplot na Titanu se může metan vyskytovat ve všech třech skupenstvích – pevném, kapalném a plynném. Není možné, že by se na tomto měsíci nemohl vyvinout život, živící se neustálým deštěm uhlovodíků. Opravdová druhá geneze, zcela odlišná od našeho pozemského stromu života. Od té chvíle, kdy Voyager zahlédl Titan, výzkumníci spekulovali nad tím, jestli jeho povrch krášlí kapalné oceány. Ale hustý oranžový smog pravdu skrýval. Tento opar vzniká, když sluneční ultrafialové světlo rozkládá ve vysoké atmosféře metan, přičemž se vytváří dlouhé molekulární řetězce, které narostou natolik, že z oblohy spadnou. Tyto vedlejší metanové produkty vytváří sněhové závěje, které vypadají jako obrovská síť dun okolo rovníku Titanu. Kamera Cassini byla vybavena filtry blízkého infračerveného světla, aby prokoukla oranžovou mlhou a potvrdila tělíska kapalin. Zpátky přišly snímky relativně rovných oblastí. Ale jsou to opravdu oceány? Nebo snad jen metanová břečka? Nebo hustý dehet? Odpověď poskytl mapovací spektrometr pro viditelnou a blízkou infračervenou oblast Cassini. Zachycuje zrcadlový odraz, zářivou tečku slunečního světla odrážející se od jasně kapalného povrchu. Na radaru Cassini se ploché povrchy, jezera a moře jeví tmavé, ledaže jsou zčeřené vlnami. Titan má opravdu oceány, moře a jezírka kapalných uhlovodíků. Etanu, metanu a propanu. Překvapivě se tvoří hlavně na severní polokouli Titanu poblíž pólu. Může za to výstřední oběžná dráha Saturnu. Jeho severní léto je teplejší než jižní léto. Ale díky tomu, jak je Titan nakloněný, je jeho jižní léto drsnější. Veškerý kapalný metan na jihu se tedy vypaří a na severu se vyprší. Během času se celý systém převrátí. Za 15 000 let budou všechna jezera Titanu na jižní polokouli.
Tohle, nazývané Lidže Jamáre, je větší než hořejší jezero na Zemi. Místy je pravděpodobně 150 metrů hluboké. Objevují se záhadné, napěněné ostrůvky, vybublávající spod hladiny. Titan obsahuje zásoby uhlovodíků, které jsou asi 10x větší než veškeré pozemské zásoby ropy a zemního plynu dohromady. Třista kilometrů nad jižním pólem Titanu se zlověstně a krouživě vznáší obrovský, stálý, toxický mrak zmrzlého kyanovodíku. Zdá se, že se tento vír vytváří, když na jižní polokouli Titanu nastupuje podzim. Titan vylučuje svůj metan do vesmíru děsivým tempem. Atmosférické zásoby nemohou vydržet déle jak 20 milionů let. Něco je musí doplňovat. Ale co? Radar Cassini nalézá odpověď. Hory, některé až kilometr vysoké. Tohle mohou být kryosopky. Některé mohou být dnes aktivní, chrlíce metan z nitra měsíce. Vědecké radiové přístroje Cassini ukazují celé těleso Titanu napínající se pod vlivem Saturnovy gravitace. Díky tomu je uvnitř dostatečné teplo na to, aby tál led. Na rozdíl od podpovrchových oceánů Encelada s jeho skalnatými dny oceánů, jsou Titanovy oceány pravděpodobně natěsnány mezi vrstvy vodního ledu. Takže pokud tam je podzemní mořská vrstva, může být izolována od horkých chemických procesů geotermálních průduchů a od jakékoliv šance rozvoje životních forem. Dokonce i po Cassini-Huygens stále nevíme, jak je Titan starý, odkud se vzal, nebo jak dlouho má aktivní atmosféru. Vrstva modrého oparu. Stopy vedou ke kataklizmatické události v Saturnově systému snad před 100 miliony lety, která buďto vytvořila Titan z menších těles, nebo zaktivizovala pustý, zmrzlý Titan na aktivní systém. Pravděpodobně jako na primitivní Zemi. Abychom to zjistili, museli bychom se vrátit. Déle se vznášet v oparu. Plavit se po uhlovodíkových mořích. A létat po dusíkových oblohách Titanu. Příběhy prstenců. Galileovi se planeta s prstenci v roce 1610 jevila jako tři hvězdy. Jako dvě malé, dotýkající se jedné velké, díky čemuž Galileo prohlásil, že Saturn musí mít uši. V roce 1655 za použití pokročilé optiky Christian Huygens odhalil, že se jedná o ploché prstence kroužící okolo sférické planety. O 20 let později Giovanni Domenico Cassini rozeznal, že to nebyl jeden prstenec, ale několik s mezerami mezi nimi. Nejširší mezera mezi nimi byla později nazvána Cassiniho dělením. Nyní víme, že je 4800 km široká a rozhodně není prázdná. V roce 1859 ukázal skotský matematik James Clerk Maxwell, že prstence nejsou pevné disky, ale skládají se z mnoha malých zrnek. Každé mrňavé smítko, kamínek a balvan krouží okolo planety po své vlastní oběžné dráze a bojuje o výhodnou pozici mezi myriádami dalších.
Přestože všechny letí rychlostí několika kilometrů za vteřinu, navzájem do sebe vráží jen velice lehce. Soustředěné prstence mají přidělená písmena. Od A po G, dle pořadí jejich objevení. Dráha látek blízko vrcholkům Saturnových mraků v prstenci D se okolo Saturnu přežene asi za 4 hodiny. Ale částicím ve vzdáleném prstenci F to trvá přinejmenším 4x déle. Do přezkoumání sondy Cassini jsme nevěděli, jak ploché ty prstence jsou. Je k neuvěření, že jsou v průměru jen 10 metrů silné. Od zhora dolů jsou velké jen jako dvoupatrová budova. Tyto prstence jsou vůči své výšce 30 milionkrát širší. Materiál prstence se může vlnit nahoru a dolů, vytvářející dočasná zvrásnění. Napříč široké rovině prstence lze spatřit mnoho složitých vlnových vzorů. Každý z nich je vykouzlen specifickou gravitační rezonancí Saturnových měsíců. I když je základní fyzika systému prstenců jednoduchá, většinou je výsledkem gravitace a srážek. Spletitou strukturu prstenců lze těžko matematicky namodelovat, dokonce i přes 13-leté pozorování sondou Cassini. Tlak slunečního záření a sil z magnetického pole Saturnu může postrčit nebo přitáhnout menší, ne tak těžké částice prstenců. Tým mise nařídí sérii speciálních oběžných drah, které dostanou prstence mezi Cassini a Zemi. Vysíláním radiových signálů o třech různých vlnových délkách skrz hmotu prstenců získali výzkumníci barevnou mapu velikosti částic. Červené oblasti obsahují větší částice. Modré oblasti obsahují převážně menší zrnka. Radiové vlny ukázané na spodní polovině tohoto snímku odhalují jemnější strukturu než fotografie pořízené v neviditelném světle. Většina částic je malá, od maličkých krystalků, menších než zrnko prachu, po velikost kamínku. Méně časté jsou ledové kameny a velké balvany až o velikosti domů. Několik má velikost hor, měsíců při formování nebo rozpadání se. Uchopit průměrně velkou prstencovou částici by bylo něco, jako sevřít ruku okolo husté vrstvy velice studené ušlehané šlehačky, abyste hluboko uvnitř nalezli kousek pevné zmrzliny. Skladba částic se mezi prstenci liší. Přes prstenec B, natěsnaných sněhových koulí, se dostane jen velice málo světla. Prstenec A není tak nahuštěný. V prstenci G je to velice rozptýlené, jako mlha nebo kouř. Mise Cassini potvrdila, že prstence jsou tvořeny téměř čistým vodním ledem, ale lehce je zbarvují a stmavují titěrná množství jednoduchých organických sloučenin. Astronom Carl Sagan nazval tyto barevné chemikálie tholiny, v řečtině špinaví. Při průletu nad Saturnovou tmavou stranou kamera Cassini zaznamenává skutečné barvy a složitou komplikovanost variací prstencových rovin. Pastýřské měsíce.
Nepatrné gravitační vlivy způsobené mnoha měsíci vytvořily materiál prstenců. Malé měsíce, tento se nazývá Pan, krouží mezi prstenci. Zdá se, že si svou dráhu zametl do čista. Měsíc Mimas gravitačně pročesává částice prstenců, čímž způsobuje Cassiniho dělení. Další prstence jsou hnány do tvaru takzvanými pastýřskými měsíci, jako je Prometheus a Pandora. Maličký Daphnis s průměrem pouhých 8 kilometrů tlačí vlnu prstencového materiálu jako příďová vlna od lodi na jezeře. Daphnis poskakuje nahoru a dolů jako koník na kolotoči, gravitačně přitahuje částice do duně podobného kopce vysokého 3 kilometry. Rozhrnulo to 35 kilometrů širokou brázdu v prstencovém poli, nazývanou Kählerovo dělení. Větší Pan vytvořil 325-kilometrovou Enského mezeru v Saturnově prstenci A, čímž získal zvlněný okraj. A gravitace Panu vyvolala spirální stopu částic. Na základě této mezery předpověděli na konci 19. století výzkumníci existenci Panu dlouho předtím, než byl poprvé spatřen. Ale nikdo neočekával Panův zvláštní tvar. A není unikátní. O trošku širší měsíc Atlas má podobné uspořádání. Oba mají sukně z gravitačně přitáhnutých ledových krystalů. Určité malé satelity na nestálých oběžných drahách opakovaně prorazily skrz prstenec F, zanechávajíc za sebou řadu rušivých cákanců jako důkaz svého průchodu. Další mrňavé kousíčky, příliš malé ke spatření, vytvářejí ve sněhových prstencích okolo Saturnu rezonanční vlny ve tvaru vrtulí. Neustále se vyvíjející spletitost těchto prstencových kruhů se pohybuje jako hudební partitura hrající v tichosti. Odhalení rovnodennosti. Jednou za 14 let leží rovina prstenců přesně na hraně ke Slunci. Cassini byla jedné takové rovnodennosti přítomna. V podstatě byl sluneční svit na prstencích vypnut a ty na Saturn nevrhají žádné stíny. Jsou viditelné jen proto, že Saturn na ně odráží trochu světla, zde několikanásobně digitálně zvětšeno. Pouze prstenec F, který je lehce nakloněn od ostatních, chytá nějaké sluneční záření. Ale protože jsou prstence tak tenké, jakákoliv vysoká struktura v nich hází svůj stín na rovinu prstenců. A tak na nejvzdálenějším okraji prstence B se objevilo překvapení. Stovky dlouhých stínů značí pole ledových hrotů. Geometrie určuje, že tyto body musí dosahovat až do výše 1 kilometru. Jako ledovce rostoucí v moři většinou prázdného prostoru, tyto zhluky v podobě trnů mohou být vymodelovány neviditelnými prsty gravitační rezonance jednoho z měsíců.
nebo mohou být vytaženy statickou elektřinou vyvolanou Saturnovým magnetickým polem. Některé ze Saturnových prstenců se neustále proměňují, zatímco ostatní jsou stoicky stálé rok za rokem. Jak staré jsou tyto zářivé ledové prstence? Mohly se sformovat za posledních 100 milionů let, když se srazily ledové měsíce nebo komety, nebo byly roztrhány gravitací Saturnu? Nebo mohou být tak staré jako Saturn, zbývající sutiny po zrození sluneční soustavy? Cassini stále může tu správnou odpověď nalézt. Hexagonální bouře. Při pohledu dolů na Saturnův severní pól získala Cassini úžasný výhled na tryskové proudění planety. Trochu rezonance větrných energií uspořádá proudění do šestistranného tvaru hexagonu. Do patrně východně vanoucího mělkého tryskového proudění naráží příležitostné bouře. Proudění reaguje tím, že se usadí do nejstabilnějšího geometrického tvaru, šesti přibližně stejných stran. Tento polární monzun je asi 32 000 km široký. Vešly by se do něj 2,5 země. Čím blíže se dostávají k pólu, tím rychleji jeho větry foukají. Až 540 km za hodinu. Spálení odkazu Cassini. Proč zabít Cassini v kouli atmosférického ohně? Mezinárodní vědecká komunita se shodla, že se musí zamezit jakékoliv možnosti kontaminace Saturnových měsíců, obzvláště Encelada a Titanu. Cassini je uvnitř teplá, v podstatě pokojová teplota. Jakékoliv mikroby, které si našly cestu dovnitř při jejím sestavování, by snadno mohly přežít. A rentgen Cassini by zůstal horký několik desetiletí. Kdyby se jí dovolilo náhodně narazit na Enceláda, Cassini by se mohla snadno protavit skrz led do podzemního oceánu. V roce 2009 studie ukázaly, že Cassini měla dostatek paliva, aby letěla za Saturn a prozkoumala ledové giganty Uran nebo Neptun. Mohla být poslána zpět k Jupiteru? Nebo nasměrována ven, aby navštívila soubor kometám podobných asteroidů, známých jako Kentauri? Ale k získání veškerých možných poznatků ze Saturnova systému zde musela Cassini zemřít. To vedlo designéry dráhy VPL, aby vyvinuli drahokam orbitální dynamiky, misi Solstice. Plán optimalizuje opakované průlety Titanu. Trasa obsahuje vysoké orbity s pohledem na póly a prstence. Dlouhé smyčky k mapování magnetických polí planety a sploštilé rovníkové orbity k prozkoumání měsíců. A zakončení na vrcholu severního léta k zrcadlení příletu Cassini v jižním létě. Mezi těmito dvěma mohou vědci vyvodit plný cyklus Saturnových ročních období. Vědecké zkoumání na základě dat z Cassini
bude probíhat desetiletí. Spirála slávy. Po strčením rychlosti kasiny o pouhých 8 metrů za vteřinu stačí na to, aby započala svou smrtelnou spirálu. Poslední průlet 100 000 km od Titanu spečetí osud kasiny. Provede opakované lety střemhlav mezi tím nejvnitřnějším materiálem prstenců a vířící atmosférou. Manévry natolik nebezpečné, že nebyly zamýšleny, když byla Cassini navrhována. Do úplného konce vysílá vědecká data přímo na Zemi. Září 2017 ve 2 hodiny odpoledne pacifického času bude tým mise VPL v Kalifornii sledovat, jak se Cassini řítí do atmosféry Saturnu. Až zmizí.